Hodně štěstí na cestě životem a mnoho dalšího popřál už tradičně starosta Tomáš Ryšánek dětem a jejich rodičům na vítání občánků. Tři kluky a dvě holčičky přišli přivítat i děti z mateřské školky Klubíčko. A v závěru se slova ujala i vedoucí městské knihovny paní Roubíčková, která díky projektu Knížka do života předávala dětem dárky v podobě třech knih. A tak jsou i tito malí občánci už zapsáni v pamětní knize města Štětí. Gratulujeme. Pro Kabelovou televizi Štětí, Renáta Valašová.